Ahoj, jsem David a působím jako realitní makléř v Praze. Specializuji se na koupi, prodej a pronájem rezidenčních nemovitostí. V realitách jsem od roku 2005 a pořád mě má práce moc baví. Hodně let jsem se věnoval komerčním nemovitostem v korporátní sféře, v bance, v realitním fondu a u developera. Později jsem se rozhodl odejít na volnou nohu a stát se realitním makléřem. Jsem moderní makléř, nepracuji sám. S týmem zkušených kolegů naplno využíváme marketingových nástrojů dnešní doby, jako je homestaging, videoprohlídky, weby nemovitostí nebo online kampaně na sociálních sítích. Díky této strategii mý klienti nestrácejí svůj čas a jejich nemovitosti se obvykle prodají za krátkou dobu. Neděláme například zbytečné prohlídky nemovitostí, protože zájemci si mohou udělat dobrou představu už na internetu. Výborně rozumím tomu, co mý klienti potřebují, protože sám jsem realitním investorem a taky 15 let ve výboru společenství vlastníků jednotek. Jestli jsem vás zaujal, ozvěte se mi. Rád se ujmu i toho vašeho realitního obchodu.